Talent. Talent sám bohužel nestačí. Takže jestli si někdo myslí, že má talent a má vyhráno, tak to tak bohužel ani u zpěvu není. Bez cvičení se bohužel váš hlas nemůže rozvinout tak, jak je potřeba. A všichni profesionálové, buď to mají hudební vzdělání, chodili na hodiny zpěvu, dále cvičí, takže bez práce opravdu nejsou ani ve zpěvu koláče. Takže bez vašich hlasových cvičení se opravdu daleko nedostanete. Takže vám doporučuji, když si nejste jisti, jestli máte talent, jestli je váš hlas dost dobrý na to, abyste zpívali opravdu profesionálně, nebo i jen tak sami pro sebe, jestli se prostě chcete ujistit o kvalitě vašeho hlasu, tak to přenechte to profesionálům, kteří vám prostě odborně mohou poradit, jestli váš hlas a jestli vy sami na to máte, jestli vy máte chuť opravdu skoro denně cvičit, jestli prostě byste se jenom tak flákali celé dny, tak se samozřejmě k ničemu nedopracujete. Takže i trochu pracovitosti je při výuce zpěvu nebo při výuce jakéhokoliv dalšího instrumentu prostě nutné. Náš hlas je vlastně instrument, takže než se naučíme náš hlas 100% ovládat, tak to chvilku trvá, takže si ten čas dopřejte, cvičte, zajděte si k učiteli zpěvu a teprve potom si můžete být jisti, že to děláte správně, že vaše technika bude na profesionální úrovni a že prostě budete mít to správné vedení, abyste také svůj hlas například nezrujnovali. Takže učitel zpěvu je tu pro vás.